Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, anebo i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes, logicky, téměř celý pořad bude o prezidentských volbách. Kromě rubriky Ochrana spotřebitele, kde vám představím, co všechno se změnilo od 6. ledna změnou nebo novelou zákona o ochraně spotřebitele. Takže jdeme hned na to. A novinky z politiky, jak už jsem slíbil, nemohu začít ničím jiným než prezidentskými volbami, kampaní a vším, co je kolem toho. Za mě to má všechny znaky dvojího metru. Dám jeden krásný příklad. Posledních deset let se u Andreje Babiše, se u Andreje Babiše zdůrazňovala minulost, jeho minulost před rokem 89, v momentě, kdy má proti sobě kandidáta, který také byl v KSČ a byl v rozvědce, tak najednou se o té minulosti už tak bavit nemáme, máme se dívat do budoucna. Jak já tady opakovaně říkám dvojí metr a se na mě nikdo nezlobí. Buď budeme 33 let po revoluci řešit budoucnost a já jsem pro a vy víte, že já to říkám od, od začátku a pak ve vztahu ke všem, anebo se budeme vracet k minulosti a co ti lidé dělali před rokem 89, ale v tomhle to opravdu padni komu padni a nebudeme to dělat selektivně. E, ale to je jeden takový ten to je jeden, jeden z příkladů, jinak ta kampaně je docela ostrá, jak vidíte, já z toho dvakrát jako nadšen nejsem to zakopávání těch příkopů bude trvat roky. Já tomu říkám stavění mostů. A není to černobílé. Nesouhlasím s tím, že to je na jedné straně totální dobro a na straně druhé totální zlo, jak říkala Danuše Nerudová. A to bych také začal. Já teďka vám tady budu rychle ukazovat různé obrázky, srandičky, legrácky, tak, jak jste mi to posílali, nebo jak jsem to zachytil na sociálních sítích, jak jsem vás tomu v tom minulém díle vyzval. A budu k tomu mít stručný komentář, aby to bylo takové živé. První obrázek e, z Reflexu, je to z filmu vlastně Pelíšky, e, kde ten syn vlastně donutila, ale je tam hlava Danuše Nerudové, e, tak otvírá tu krabičku, jak tam měl ty boty, že jo? A tam je titul PHD, díky mámo. Tak to se zase vrací k tomu prodeji těch titulů. Druhý obrázek, Jozef Středula v té debatě v České televizi řekl, že se vzdává své kandidatury a aby jeho voliči a příznivci volili Danuši Nerudovou, tak na to zase reaguje tahle Stále kde v té horní části je Josef Středula, ještě když kandiduje, a dole už je Josef Středula po odstoupení z kandidatury a už má před svým jménem titul PHDR. Takže jak, to je takový ten krásný český humor. Já si myslím, že tohle to si myslím, že tohle je všechno v pořádku. Další obrázek, mentální gymnastika voluč, voličů generála. Nebudu volit bývalého agenta STB. To je vlastně to, co já jsem tady, o čem já jsem tady na začátku hovořil. No a, a potom níže je, ale agent KGB si to odpracoval. Teď tam vidíte tu mentální gymnastiku. Další obrázek, který mi došel, je tady fotka generála nějakého afrického, teďka nevím to jméno a pod tím je Pavla volit nebudu, co je to za generála, který potřebuje volby k tomu, aby se stal prezidentem. To by se v Africe nestalo. No, taková jakoby legrácka. Na druhé straně, co jsem já objevil a našel i ve vztahu k Andreji Babišovi, tady je agent Bureš, Mine Holding, No, a teď je tam vlastně fotka, kde on je upraven jako do Adolfa Hitlera. No, a tady vlastně krásně, jako už je vidět ten rozdíl. Ty, ty, ty první obrázky vlastně byly nějaké zdůraznění něčeho, nějaké kauzy, která se skutečně odehrála. A ironizace toho. Připodobňovat ale jako Babišek Hitlerovi už mi přijde jakoby přepálený, jo? k člověku, k největšímu vrahovi v lidských dějinách, který tady rozpoutal největší válku v historii lidstva. To už mě přijde, přijde, jako přepálené. A jenom ale aby bylo vidět, co všechno na těch sítích běží. Naproti tomu mě jako vtipné přijde ten poslední obrázek, taková mystifikace, fotka Jaroslava Bašty, nebo jakoby, by z billboardu, a u toho vláda to záměrně tají. Když dáte do jedné obálky lístek mě, to znamená jako bašty a babiše, odvoláme ji společně, jakože získají dva hlasy, bašta i babiš. Samozřejmě, co by nastalo, kdybyste dali dva lístky do jedné obálky, tak by ta volba byla neplatná. Ale já to beru, to je přesně takový ten druh humoru, který je, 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 je dobrý. Troufám si říct, že ten, kdo má mozek v hlavě, tak pochopí, že nemůže dát dva lístky do obálky. Kdo to dá, tak už mu není pomoci. Tohle, to já na rozdíl toho předchozího beru a vnímám. No, takovéto obrázky běhaly a vtípky před tím druhým kolem, nebo v rámci toho druhého kola, toho bude ještě mnohem víc. K čemu bych se já chtěl vrátit a říct pár vět je k průzkumům víte, že já jsem opakovaně jak tady, tak i třeba na televizi Prima, kde jsem byl jako host, kritizoval, že se tady dělali favoriti na základě průzkumu. A ty průzkumy se dělaly ještě předtím, než byly jasně dány, kdo vlastně, dáno, kdo vlastně bude kandidovat. Teď ty průzkumy tady běžely od léta. Ale vlastně definitivně bylo jasné, jakých devět kandidátů tady bude. Bylo na začátku prosince někdy. To znamená, zaregistrovalo to ministerstvo vnitra, toto vyhodnotilo, pak se někteří obrátili na soud a vy víte, že někoho vyškrtli a někoho, jako Karla Diviš, je tam naopak doplnili. Teprve od toho momentu už měli běžet e, ty průzkumy, nikoliv předtím. Uměle se tady vytvořily tudíž průzkumy, uměle se tady vytvořila první liga, druhá liga a vy, vidíte, a vy víte, že já jsem to kritizoval, byť Andrej Babiš byl jakoby v té první lize, v těch třech, Ovlivnilo, to i to, jak, jak, se dělaly ty debaty. Jakým způsobem. To znamená, že se vlastně ve všech třech televizích jakoby upřednostili ty tři a těch dalších šest tam byly právě jako do počtu. Buď tak jako na primě, na nově, že to byly jako ty debaty zvlášť, znamená těch šest, ta druhá liga a ty tři, ta první liga. Na české televizi tam sice byli všichni, Andrej Babiš nebyl přítomen, ale v druhé polovině toho pořadu vlastně byly dotazy jenom na ty dva favority a ty ostatní se jich mohli ptát. E, za mě tohle je nefér, já to říkám konzistentně od začátku. No a k tomu jsem si já tady našel i takový průzkum, který vidíte, že vůbec nekoreluje s tím výsledkem voleb. Nerudová v průzkumech poprvé vede, s 28% by přeskočila Babiše i Pavla. To bylo někdy v prosinci. Tady to vidíte, e, ta fialová, ta, ta fialová první, ten fialový první sloupec je Danoše Nerudová. Nakonec neměla 28, ale měla 13 nebo 14, ani ne polovinu, ani ne polovinu toho, co jí předvídali. To prostě není omyl plus minus 2-3% body. To prostě je úplný, úplný úhled. Takže já stále budu říkat a budu to říkat i ve všech volbách, parlamentních, komunálních, a ti lidé volí podle toho, co sami cítí. Ne, ať nevolí podle průzkumů, protože vlastně pak těm průzkumům nahrávají. Přidávají na tu větší hromádku. Byť třeba to není jejich favorit. Poslední věc z toho minulého týdne. Andrej Babiš navštívil ve Francii prezidenta Macrona. To je, ta, to je ten první odkaz, nebo fotka z článku. Babiš se v Paříži sešel s francouzským prezidentem. Teď na to se k tomu všichni vyjádřili. Já jako marketer bych jim poradil, ať to nekomentují, protože tím zvýšili ten dosah. Každý k tomu měl nějaké stanovisko. Nerozumím tomu, proč. Protože tím vlastně říkají, že sami nemají téma, musí komentovat, co dělá ten druhý. V tomhle tomu případě Babiš. Já tomuhle tomu nerozumím. A mezi jinými Jakub Michálek. Vtip, Slovákovi skončí v, jiné zemi, skončí v jiné zemi trestní stíhání, tak jede navštívit kamarády do Francie, ale tam mu hrozí další stíhání za daňové úniky se zámečkem. Co je to? Kampaň na českého prezidenta, to nevymyslíš. Tak a proč jsem si to vybral jako Michálek? Protože jsem si vzpomněl, že to byl právě jako Michálek, který tuším před rokem, a tady vidíte další odkaz, takže to krásně jako na sebe navazuje, močil na ambasádu francouzskou. Popíjel s odsouzeným podvodníkem. Je to z blesku, e, vidíte tam ty fotky a to. Takže to je taková jakoby komická věc. E, ten kontext, prostě e, každý si může opít, něco dělat. Já tomu moc nerozumím, protože jsem abstinent, ale já, já bych to neodsuzoval, taky jsem to neodsuzoval. E, byť mě to přijde teda od poslance jako jako zahranou, jo, ale, ale on močí na francouzskou ambasádu a pak kritizuje, že se někdo sešel s francouzským prezidentem. Tak tolik jako do té atmosféry a my pojďme na ochranu spotřebitele. Aby to nebylo jenom o prezidentských volbách, tak klasika rubrika ochrana spotřebitele. Mám pro vás dvě důležité věci. Všechno ostatní jsem zase přehodil na příští týden. Tato rubrika je velmi důležitá a já se jí chci do budoucna věnovat primárně, prioritně, aby, to, aby, ten obsah, obsah politiky aby nešel do pozadí na úkor kampaní, který se nám tady neustále vrací. První věc, v poslanské sněmovně prošlo druhým čtení, prošel můj návrh novely OSR, což je občanský soudní řád. Vy víte, už jsem tady o tom mluvil, je to taková drobná změna OSR, která vlastně říká, že v momentě, kdy spor, který začal u mimo orgánu, mimo soudní orgán, pod si představte finančního arbitra TURU, a dostane se potom před soud, tak se doposud stávalo, že ten soud neinformoval ten mimo orgán, že běží ten soudní spor. Předtím soudem to začíná celé od znovu, to znamená dokazování a všechno. A pokud ten mimosoudní orgán o tom neví, nemůže se toho soudního sporu zúčastnit, tak ten spotřebitel, který je tam žalován, tak se musí vlastně hájit proti té instituci. Ta moje změna, s kterou já jsem tam přišel, je, je o tom, zjednodušeně řečeno, že ty soudy musí informovat ten mimosoudní orgán, který by potom v tom soudním sporu hájil to svoje rozhodnutí. To znamená, On by nebyl automaticky na straně spotřebitele, byl by v neutrální pozici, protože hájí to svoje usnesení. Vzhledem k tomu, ale, že před, před soudy se dostávají spory ve směs, kde ty instituce prohrají před tím mimosoudním orgánem a pak využijí té možnosti jít k soudu, zatímco když prohrává klient, tak už dál k soudu nejde. Logicky, proto také mimo, využívá mimosoudní orgán. že? On nejde k soudu, to byš tam šel rovnou. Tak to v zásadě já popisuju jako pro-spotřebitelské opatření, protože ten mimosoudní orgán samozřejmě mnohem profesionálněji obhájí to svoje, to svoje usnesení. Takže já jsem rád, že se to dostalo přes druhé čtení v, té, v této chvíli a v tomto okamžiku bych chtěl i poděkovat většinové koalici, vládní koalici, která vlastně umožnila tento, tento návrh postoupit dál. Pokud si dobře vzpomínám, tak je to vlastně jediný a první jakoby návrh opozičního poslance, který postupuje dál. a doufám, že v tom třetím čtení to završíme a odhlasujeme to a pomůžeme tak vlastně těm spotřebitelům. Druhá věc je, od 6. ledna se změnil zákon o ochraně spotřebitele a dalších da, další zákony které zlepšují postavení spotřebitelů. Tak a teď si rychle řekneme, co se tam všechno mění, abyste to věděli. Zase pod videem najdete odkaz. Tak, zaprvé se bude, řekněme, transparentněji pracovat se slevama. Ne jako dneska, kde sleva se stává takovým nástrojem k, k nákupu, ale e, a nikdy vlastně vy nevíte, jestli se to prodávalo za tu vyšší cenu. Ne, teď ta sleva musí odpovídat vlastně... Nejnižší ceně zboží za posledních 30 dnů. Jo? Takže to, a musí ten obchodník dokázat, že to skutečně za tu cenu, z které dělá tu slevu, někdy prodával. Recenze. Recenze budou kontrolovány a kontrolovatelné samozřejmě na webu toho prodejce, ne všude jinde. Jo? Tam musíte být stále obezřetní. Jo? Ale není možné, aby tady byly falešné spotřebitelské. Recence. Na straně druhé skončí, skonč, já bych to nazval, e-shopové e půjčky. Končí ten stav, kdy naopak zase spotřebitelé zneužívali toho dobrodíní ochrany spotřebitele, kdy, kdy zneužívali tu 14 denní lhutu pro odstoupení od smlouvy, takže něco použili, pak například jeli na dovolenou, něco si koupili, použili to a pak to vrátili. Tak to teďka takhle jednoduše to možné nebude, protože to nové znění připouští odpovědnost spotřebitele za snížení hodnoty zboží v situaci. To znamená, to znamená, že on to může vrátit, ale ten obchodník mu nemusí vrátit celou tu cenu a odečte o to, od tohoto opotřebení. Tak. Takže tam zase jakoby pozor, jo, protože někdy i ty spotřebitele zneužívali tu svoji pozici. Rozšířuje se možnost odstoupení od smlouvy v momentě, kdy budou nekalé praktiky a to ve lhůtě 90 dnů od uzavření smlouvy. Další změna. Odpovědnost za vady a reklamace. Tak, víte, že dneska je právo reklamovat vadu zboží během 24 měsíců, na tom se nic nemění. Ale jakoby byla tam, byl tam jakoby nějaký, jakoby se předvídalo, nebo se vycházelo z toho, že v případě, že nějaká vada se ukáže do 6 měsíců, takže už ta vada tam byla při nákupu, tak ta doba, doba se prodlužuje ze 6 na 12 měsíců. Jo, Kdy je tam ten předpoklad, že ta vada tam byla už při tom prodeji a je na obchodníkovi dokázat opak. Tak, dál, uzavírání smluv po telefonu bude muset ten obchodník to potom mít ještě písemně potvrzené. To znamená, že už skončí takové ty obchody po telefonu. Prostě bude muset buď mailem, sms -kou, nebo něčím potvrdit to, že došlo k nějaké realizaci smlouvy po telefonu. Mimo, další změna, smlouva ozavřená mimo obchodní prostory, tam se lhuta pro odstoupení prodlužuje ze 14 na 30 dnů. Důležitá, důležitá změna. Zákaz dvojí kvality, logicky. Tak, dodací lhůta. Někdy si stěžovali spotřebitelé, že si něco objednali, trvalo to dlouho. Tak teď je tam jasně dáno, že musí zboží po uzavření smlouvy odevzdat bez zbytečného odkladu, nejpozději však do 30 dnů. Takže se tam dává nově lhůta 30 No, takže tolik jsem to jako projel. Projel jsem to velmi rychle. Podívejte se na ten článek, který vyšel na městci. Já se k tomu budu pravidelně vracet, protože je potřeba ty prospotřebitelské změny neustále připomínat. Protože k čemu tomu spotřebiteli je ta změna v momentě, kdy on nebude vědět, že má nějaká nová práva nebo povinnosti? Když to nebude vědět, tak je nebude využívat. To je pak úplně k ničemu. A my jdeme dál. A i v rubrice politická hyperkorektnost se nevyhnu prezidentské kampani. A teď vás překvapím, to je, že to mám fakt padně. komu padni. V eh, Respekt měl titulní stránku, kterou teďka tady vidíte, eh, kde byla fotka eh, generál Petra Pavla a Danuši Nerudové. No a k tomu se vyjádřil Petr Pavlík. Trocha semiotiky. Eh, je potřeba říct, co to je ta semiotika, tak vám to tady, eh, tak vám to tady řeknu. Je to nauka o znakových systémech. Mezi ty patří nejenom jazykové znaky, ale i všechny ostatní, jako jsou piktogramy, dopravní značky a tak dále. Tak a teďka k tomu samotnému tweetu Petra Pavlíka. Muž v nadřazeném postavení v barvě míru, klidu, to je ta bílá barva, žena navíc v červené evokující emoce komunismus, agresi dokonce. Co nám asi respekt chtěl říci? Tedy kromě odhalení vlastních sexistických předsudků. A tady vidíte, kam máš ta politická hyperkorektnost, Může dojít. Já jsem rád, naštěstí musím zaklepat, že to, není, že to není mladá fronta nebo lidové noviny, protože to by ještě k tomu mělo nějaký další politický aspekt a rozměr, že to je respekt. Respekt, který tady há, sám hájí tu politickou hyperkorektnost a sám se teďka dostal pod tenhle ten tlak, za mě přepjatý. Já, kdyby to Petr Pavlík nenapsal, tak tam fakt jako nevidím. Ale někteří lidé už jako za vším vidí úplně všechno. Jo, prostě bílá, červená barva, bílá barva klidu, červená evokující komunismus, agresi, sexistické předsudky. Respekt má sexistické předsudky. Vidíte, kam až vede ta politická hyperkorektnost. Jdeme dál. Trochu v té volební kampani zapadl spor o hyperkorektnost koledníků u Tříkrálové sbírky. Tak víte, že dobrovolníci po celé zemi pravidelně na začátku ledna se převlékají za krále Kašpara, Melichara a Baltazara. No a ten Baltazar je ten král, který je jakoby začerňován, že jako děti se začerňují, nebo i dospělí, když, když ho hrají. No a teď se poprvé, poprvé viditelně tedy rozjela kampaň, že to je nevhodné, že to je diskriminační. A vznikla kvůli tomu i petice. Až takhle daleko. Takže vlastně takováhle tradiční věc, ten lidový zvyk, já jsem to komentoval tak, že vlastně, kdyby na to nikdo neupozornil, tak se to člověk ani neuvědomí. Jo, máte to úplně automaticky, vůbec to jako neřešíte. Vůbec to nikdo neřešil. Nikdo v tom nevěděl rasismus. Ten blackface. Možná, že třeba v Americe jsou v tomhle leto citlivější, ale my jsme tohle přece historicky nikdy ten problém neměli. My jsme tady ten rasismus ve vztahu k Černochům neměli, neřešili. Není možné převádět ty kulturní války z Ameriky k nám. No a teď tady vidíte, že se to řeší. Co mě na tom vadí a v čem je rozdíl oproti tomu, co já jsem psal ve své knížce Šílenosti doby korektní, je to, že Dokonce i souhlasím s tím, že takovéto upozornění aktivistické tady byly vždycky. Vždycky tady byli nějací aktivisté, kteří, kteří na něco upozorňovali. Jo, to ano. Ale nikdy se nestalo, že tomu se dostalo takového slechu, takové pozornosti. To je to, co já tam považuji za jako nebezpečné. Že, prostě to má ten pro, že, to, že to získá ten mediální prostor, že to získá popularitu, že to získá spoustu jakoby sympatizantů, kteří řeknou, no jo, ale to je pravda. To přece takhle jakoby není možné. Mimochodem znáte tu koledu, ten černý vzádu, ten černý, co stojí vzadu a vystrkuje na nás bradu. To přece všichni jakoby zpívají spí, a vůbec tam jakoby neuvědomujete nějaký rasistický kontext, pokud na to někdo neupozorní. A já si troufám říct, že tyto aktivity povedou přesnému opaku. Že teď to vlastně člověk vlastně uvědomí, uvědomí, a bude to mít, za mě, opačný, opačný efekt. Poslední věc. Víte, že jsem tady opakovaně upozornil a připomínal aktivisty, to se lepily. Tak teď se zjistilo, že ti aktivisté, nebo někteří z nich, v tomhle případě Berlínští ekoaktivisté, dostávali za ty protesty peníze. A že je financovali i nadace ze Spojených států pracovní smlouvy, včetně těch na plný úvazek, dostatek financí na nábor nových demonstrantů a vysoce organizovaná struktura protestních klimatických hnutí. Takže já se ptám, je to spontánní, autentická reakce těch lidí, anebo je to věc, za kterou jsou oni placeni? V tenhle ten kontext je totiž velmi podstatný. Jestli člověk něčím žije a je skutečný, autentický aktivista a bojuje za něco, anebo Zatím jsou nějaké jiné zájmy a peníze. A já neříkám, a já víc, že já vždycky proti principu kolektivní viny, proti generalizaci, takže neříkám, že všichni. Ale tady se ukazuje, že mnozí z nich. Takže tady najednou se z toho úplně vytrácí vytrácí ta autenticita a ty skutečné názory těch aktivistů a jak se pak těm aktivistům dá věřit. Tak, a my jdeme dál. No, a v podrubrice dvojí Metr jsem si vybral některé výzvy, které jsem zaznamenal, a které jsou podle mě začárou. Jsou to výzvy ve vztahu k volbám prezidenta, jsme zase v tom tématu. A které podle mě jsou začárou. A kdyby se děli opačně, tak by byly velmi problematické. Tady Leoš Brabec píše: Jasně jsem dal dědovi najevo, že když bude volit babiše, neuvidí vnučku. Až takhle tyhle mezigenerační jakoby vydírání, až takhle daleko to jde. Ano, je tam smilík, ale to doufám si říct, že ten smilík je tam, ale že se skutečně takhle odehrálo. Protože když se pak podíváte na ty reakce, které tam vidíte pod tím, tak to v zásadě není ojedinělá záležitost. To jsem tenkrát řekl mámě, když chtěla jít hodit o kamuru. Nakonec to přehodnotila, tak se navštěvujeme. Super nápad, to bych měla říct i mojí mámě. Prozatím jsem jí z volebních lístků babiše vyndala. Ještě si toho nevšimla. Zase píše někdo jiný. Tady, je, tady jsem našel další tweet. Tohle bylo z Facebooku, tady je tweet. Veronika Hefner. Prosím vás, všichni, kdo máte prarodiče nebo znáte seniory, kteří ujíždějí na babišovi, zamkněte je až do sobotního večera doma. Další zpráva. No, tady k tomu já se přiznám, já jsem se bavil se svojí mámou, ona mi řekla, že po tom sobotním projevu Andrej Babiše uvažuje o tom, že bude nakonec volit Petra Pavla. A co já na to říkám, já to respektuju, protože jsem demokrat. Takže já určitě, byť v opačném gardu, bych to nikdy vlastní mámě neřekl, neudělal nějaké vydírání s vnučkou, s vnukem. Prostě Tohle to vůbec do toho souboje nepatří. Tohle to tam fakt jako nepatří a je mi z toho smutno. Můžeme diskutovat a musíme respektovat, že někdo má nějaký, eh, nějaký názor. Teďka tady další příklad, eh, eh, který už není až jakoby takový. Není to o tom vydírání v rámci rodiny, ale zase je to eh, o nějaké motivaci je to jako na hraně, tady si myslím, že to jakž jako bude, ale zase, kdyby to bylo opačně, tak si troufám říct, že by z toho jako by byl skandál. Tady hasičárna, Brnířovská hasičárna, zejtra měníme volební lístky inženýra Babiše za panáky na účet podniku. Záleží na vás, kolik jich donesete, kolik. Tolik dostanete panáků zdarma. To znamená, že když nehodíte do urny Andreje Babiše, tak za to dostanete tady v hasičárně panáka zdarma. No, motivace mohou být jakékoliv, dovedu si představit situaci, že kdyby to bylo opačně, tak by se zdůraznila, jak to říct, ta nevzdělanost, primitivnost voličů babiše, kteří za panáka jsou schopni jakoby ho volit. A tady je to vlastně zrcadlově opačně. Jo, tak jenom Zkusme se na ty věci opravdu dívat z různých úhlů pohledu, proto já to mám v té rubrice dvojí metr. E, mě tyhle ty části těch volebních, e, té volební kampaně e, mrzí. Opravdu mě to mrzí. U zajímavých komentářů ze sociálních sítí se nám to tentokrát krásně sešlo, protože mám tady vlastně dva, dva tweety, dvou podle mě, nejcitovanějších autorů v této rubrice. Tomáš Ecler a Dan Přibáň. A vlastně společným jmenovatelem je nesouhlas s jiným viděním, nesouhlas s jiným výsledkem. A jak je tam jiný výsledek, jiné rozhodnutí, tak je to špatně, je to nedemokratické a tak dále. Tak, Tomáš Ecler v reakci na osobozující verdikt soudu v Čapy mízdě, který konstatoval, že Andrej Babiš je nevinen, napsal, tahle země není pro lidi, co chtějí žít v právním státě, nebo co věří ve spravedlnost justičního systému. Už ta první věta znamená, on musel být odsouzen. Pokud nebyl odsouzen, nejsme v právním státě. Já věděl, proč jsem odtud v roce 1991 odešel, a teď vím, proč se mě kamarádi i úplně neznámí lidé v roce 2017 zděšeně ptali, proč, se, proč si se pro Boha vrátil. Tak já si myslím, že k tomu ani není potřeba další komentář. Prostě buď respektuju rozhodnutí nezávislého soudu, anebo ne. Ale není možné to udělat jako selektivně. Když rozhodne tak, jak já chci, tak to respektuju, když ne, tak budu vlastně říkat, že nejsem v právním státě. Pamatujete si na rozhodnutí o volebním systému, na rozhodnutí ústavního soudu? To opravdu máme jako spochybňovat všechna rozhodnutí soudu, která, se, kterými nesouhlasíme. To prostě za mě cesta není. A ještě rozumím tomu, že to udělá nějaký občan. Jasně, tak může vyjádřit nesouhlas. Tohle to je prostě novinář, dlouhodobě člověk, který se pohybuje v tom veřejném prostoru má nějakou podle mě vyšší odpovědnost. Eh, druhý citát nebo druhý tweet eh, Dan přibáně. Volit Babiše je, je jiný názor v úvozovkách na politiku stejně, jako je lítí vyjet, vyjetého oleje do potoka jiný názor na ekologii. Volit Babiše znamená škodit společnému životnímu prostředí. Není to omluvitelné ani pochopitelné. Je to stejně odporné jako vyhozená lednice v lese. Jinými slovy, opět, vracím se k tomu, co jsme se bavili o vydírání prarodičů přes vnoučata. Buď budete volit A, nebo budete volit A. Tak proč ty volby jsou? Nech to rozhodnou tito elitáři a daňoví poplatníci ušetří peníze. Protože tohle jsou takhle přece možné vidět není. Pokud někdo porušuje zákon, tak by vůbec neměl být připuštěn volbám. Nebo, nebo by měla registrace takového politického subjektu zrušena u ministerstva vnitra, že něco porušuje. Pokud ne, tak se účastní normální politické soutěže. A takhle to za mě prostě vidět možné není. Tohle to není demokratické, já se hrozně jako hrozím toho, kdyby třeba ty dva pánové měli tu moc, oni ji nemají v této chvíli, A kdyby ji měli. Tak co by dělali s těmi oponenty? Co by s nimi dělali, když má někdo jiný názor? Chce někoho jiného volit? Nebo soud nějak jako jinak rozhodne? Jeden by třeba co? odvolal toho soudce, nebo by potrestal státního zástupce, že to dobře nepřipravil, druhý by někoho rovnou vymazal, nepřipustil k volbám bezdůvodně. No, jakoby, kam tohle to směřuje? A to jsou ti, kteří říkají, že jsou ti demokratičtí a vymezují se proti těm nedemokratickým. Za mě je tohle to velké zklamání. Já se omluvám, že jsem dneska takový nostalgický, možná smutný, nevím. Tohle to podle mě k demokracii nepřispívá. Nezlobte se na mě. Na závěr rozloučení. Víte, že já vždycky na konci sem dávám eh, takové ty obrázky, Znázorňující, buď to, že to není černobílé, nebo ten dvojí metr a podobně. Dneska mi přistál v mailu takový obrázek metrů a jak vidíte, jak, tam, jak ten metr je vlastně různorodý, že se ne všem měří stejným metrem. Máte tam tři metry vedle sebe a jak vidíte, těch deset centimetrů jsou v různé, v různé poloze. Jo? Tak, jako, takže jak krásně se dá nepřesně měřit. Mně to přijde takový krásný obrázek a vlastně podstržení toho, o čem já tady hovořím. Tak. V této chvíli bych se s vámi rozloučil, pokud vás tato videa baví, i přesto, jsou delší, já se to budu snažit zkracovat a, a zestručňovat. Bude to pomalu a tak snad se mi podaří, tak prosím klikněte na odběr. A já se s vámi loučím klasickým, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se moc hezky a ve zdraví, přežijte a prožijte druhé kolo prezidentských voleb.